Jo, jsem zvědavý, jestli se to natočí. Já ani nemám ty, holínky to nevadí. Hovno, ty půjdeš bez nich zase, jo, nebo co? Tak to asi nevím. Proč? V zimě to šlo taky, teď to aspoň nezamrzne. Počkej, já jsem vždycky měl, naposled jsem nějak holínky měl jediný a vy jste taky neměl někdo holínky. To já nevím. No ale tam potom... To jsi měl říct, ale ještě vzal ty modrý aspoň. Od míry ne, tyjo, takovouhle bavu ne. Jako No, ty chirurg. budeš mít taky, vole. Jako chirurg, ty Jo, budeme operovat pod Plzní. Tak právě se chystá výprava do starého roudenského sběrače. Já už vím, hele, jak to dopadlo na poslední Ne, do kolektoru. Jo. Počku do kolektoru jsem Rychle, právě se chystáme na výjezd ke kanálu, je nemocný, musíme mu pomoct. dobrý na benzín. OK. Se v kanálníku s dovolením. Jak vidíte? Něco voní. Co voní? Je ta váha, co bylo v Čechy, nejsou žerty, známe ta stará. To vypadalo dobře. Jo. Tak jdeme zkusit dveře. Dveře jsou zavřený, Já myslím, že jo. A jestli ne, tak koukat na čidla, jo. Jako jsou v kolektoru na dveřích. Tak myslím, že by mohly být tady. Zavřený, jo? No, tak ty vole a zdrháme. Dostal z 500 kg. Koukni sem, dolů, nejsou tu stupačky někde. Nedá se dostat dolů. Ani tady jde. Jo, tady je přetoková ta a stupačky by mohly být. Tady jsou, hele. Ale kam se nedostane? Zvedněte to. Tady se nedostane nikam na lekce, ne? Vy máte rukavice. Ty vole. Svítit, fotit? A já nevím. Tak to je hrozný snes. No jo, vole. Někdo tam stoupil, Jo. nikdo nevede, ale. Já se tam jdu podívat. Vypadá to povidlo. Můžete někdo točit? To je jenom čtvrtsedá místnost, podle mě, že vidím. To nikam nevede. Nevede nikam. To je veliký jako královce. Čoj. Je tam? Aha. Vole. A dá se nějak dostat, aby jsme nešli přes ty sračky? Musíme vyzkoušet tu náhodou.